bilo krásno, kul. A teď jsem si ho tam vzal a teď ji nesu ještě přes tu silnici směrem do Obory na Rosice. Ale pozor, já jsem takový chytr a jdu a to je ten rozdíl mezi, když je ti 18 a 70. A teď ji nesu a samozřejmě, co jsme si vykladali, přesně nevím, když jsem si neviděl se slovama, když jsem neviděl, co mám říct, přešli jsme za tu druhou, tu sedláckou cestu, jako směrem na Trojicu tam, jo, a už jsem tu Oboru viděl, ten les, jo. A proč to nesu? A proč jsem mu nesl a říkám, a teď si teda zaspívám. Už mě ruce bolely, ale začas a už jsme byli blízké lesa. Škoda, že tady není moje pravnučka, protože ona tu písničku jednou slyšela, ale z rádia, jo? A já bych vám, prosím vás, pěkně dovolil profesionálům, které se na to podívají. Stačí, když zaspíváme jednu slovku, nebo jenom ne. Dolfi, chceš to? To znáš, ne? Pak už mě budeš doprovázet. A teď zjistíme, já si totiž měl na vás to napostaný, že se pod písničku dneska naučíme, aby se taky něco měli kulturního zapamatovat v sobě. Tak korábe. A pozor, ještě vám opět připomínám, že jsem ji pořád nesl a v obě dvě sloky jsem ji zaspíval. Reprezentace zpívá třikrát. Protože ty až ty podprsenky nebyly, byly, ne? To se nedalo rozepnout. Na to zkusil mi zbrojit. Co bude na to? Ivane, říkala, že to jde do krábe, seš pro? Já vůbec nevím posudy. No, tam já ti dám emol a ty si uděle sám. Ano, a pojďme všichni zpívat doma. No jistě, víme, on ti dám emol a začne. Všichni nechce, jsme na cvičení. Jestli. Noci temnou, dálkou pod hrabou. No jdeme, ne? Kde? Tak je smrti a světi tmou. Kam ta hvězda lásky zalití, snad přijde k nám, snad odletí. Co zbloudila, ty jsi nám tak krásně svítila, když já a má milá se vešli s tebou, až jednou přijde čas, že se nám láska vrátí zas, pak v nás vidí vás jednou mou. Ta hvězda kvíla, jeden kam vící je nám. A moje milá, šlapůvíká, hvězdičko zloudila, kež by se nám živě svítila, když já tam měla, jsme šli s tebou. Tady pora.
se jednou vrátí zpátky k nám. Nebo k nám, snad se nad pochopí.